Jejku, ty furt na všechno zapomínáš. Já bych ti to normálně asi fakt měla psát. Třeba teďka měla moje maminka měla narozeniny a ty si zase nic nekoupil, jenom si šťochnul na tom svým blbým Facebooku? Jo, Stejku, víš, co to znamená vůbec to šťuchnutí na Facebooku? To znamená, že s ní chceš mít sex. Dotykač. Ahoj, já jsem Steak a vítám vás u dalšího dílu Dotykáče. Když nejste zrovna se svojí milovanou osobou, tak se s ní můžete bavit třeba na Facebooku nebo na Twitteru. Ale já tady mám pro vás dneska takovou aplikaci, která se jmenuje Between. A to je něco jiného, protože je určena právě pro vás dva, co jste v páru. Takže tady padá riziko, že si omylem na Facebooku spleteš okýnko a něco oplzlýho napíšeš svýmu dobrýmu kamarádovi. Tahle apka umí posílat i fotky a videa, takže se ti nemůže stát, že bys nějaký nahodinky poslal třeba svojí babičce. Všichni určitě tyhle trapné situace známe. Ne? Ou. Ahoj, babi. Between vám umožní zaznamenávat svý minulý i budoucí zážitky do takového katalogu vzpomínek, které pak poslouží jako skvělý osvěžovač paměti. Dále je tady možnost využití společného kalendáře. Miláčku, na sobotu si nic neplánuj, protože na víkend pojedeme k mojí mamince. A máme to v kalendáři? Ne? Tak vidíš. Promiň, OK, stejně pojedeme k mamince. Fajn. Pokud chcete mít doma pohodičku a klid, tak doporučuji si tuhle aplikaci stáhnout. To by bylo ode mě pro tenhle díl Dotykáče všechno. Nezapomeň mě na Očku sledovat i příští týden, popřípadě na mém YouTube kanále. Mějte se krásně, užijte si zbytek týdne a ahoj.